Takže děkuji za moc za pozvání do takového příjemného prostředí, kde jsme se teď sešli a to povídání, jak už bylo řečeno, tak bude o filmu, který se jmenuje Oppenheimer. A teď se zeptám, jako kdo z vás viděl film Oppenheimer? To je poměrně hodně. A teď se zeptám ještě, kdo četl knížku, podle které byl ten film natočený? Takže to jsem tu jen viděl já. To je Oppenheimer, americký Prometheus. A vy jste asi četla jako Tisíc sluncí. To je trošku jinýho, k té knížce se taky trošku dostane. Takže tím pádem vám povím určitě něco nového i třeba o té knížce, ale hlavně o tom, jak se té jaderné bombě dospělo a jaká byla, řekněme, ta reálná historie okolo toho, anebo můj pohled na tu reálnou historii. Já tak trochu řekl taky, že ten film ukazuje určitý subjektivní pohled na poměrně kontroverzní téma, takže ty subjektivní pohledy můžou být různé. Takže to je, už trošku začínám ten úvod, kde se snažím jako zdůraznit to, že film, zásadní věc je, že film není dokument. Já jsem tady měl povídání Černobyl a realita a skutečnost a tam jsem taky zdůrazňoval, že vždycky člověk musí brát film, a ne jako dokument, protože film vyjadřuje subjektivní pocity. Vyjadřuje to tak, aby jako ti diváci to pochopili, takže ta první část bude věnovaná právě vysvětlení toho, co ten film může být a co určitě není. Pak se podíváme na to, jak začínala vlastně ta jaderná éra v té první třetině toho minulého století a jak se vlastně dospělo k těm poznatkům, které nakonec ukázaly tu možnost toho, že můžeme vytvořit takhle extrémně velkou bombu a extrémní možnosti pro uvolnění energie. No a pak se dostaneme k tomu projektu Manhattan, což je ten americký projekt pro výrobu atomové bomby, kterého tím vědeckým ředitelem toho projektu byl v podstatě Robert Oppenheimer a ta kniha povídá o jeho osudu, o osudu toho projektu Manhattan a potom o tom, jak řekněme ty kola dějin semlery i toho řekněme amerického Prometea, tak jak to je v té knize. A povíme si teda, ta kniha samotná má vlastně tři takové, řekněme, jednání nebo úseky, kde první se věnuje tomu, jak se Oppenheimer dostal k té fyzice a vlastně tomu jeho osudu, jakým způsobem se stal tím význačným vědcem. Druhý je potom Oppenheimer a projekt Manhattan, čili ten samotný projekt té jaderné bomby. A poslední část je věnovaná tomu, jak Oppenheimer se střetl s Lewisem Straussem. Já o tom povím trošku víc taky jako a posadím to do kontextu. A jak vlastně nakonec byl zbaven té prověrky a byl vlastně zbaven vedení projektu vývoje jaderných zbraní v Americe, což bylo v těch, řekněme, v polovině 50. let. Takže já už jsem říkal, že film není dokument. A podle mého názoru, zase to je subjektivní pohled, ten Oppenheimer je excelentní Nolanův film. To, že asi si to myslí víc lidí, ukazuje i to, že má tolik nominací na Oscara, takže uvidíme, kolik z nich jich promění, ale je to myslím druhý a největší počet, že jenom byl o jeden víc, byl jako ten počet nominací u nějakého jiného filmu. Čili nejde opravdu o historický dokument, vyjadřuje pocity a subjektivní pohled na určité a velice kontroverzní téma. Je založen, jak jsem říkal, na té knize Oppenheimer, americký Prometheus a je velice striktně se drží té knihy. Čili přebírá i ten, řekněme, její subjektivní pohled a celá řada těch událostí je tam popsaná tak, jak je to v té knize. Některé úplně ne, anebo si vyberou, protože v té knize jsou možnosti, protože taky z toho studia té historie ti autoři zjistili, že nemůžou říct, jak to reálně bylo a dávají jednotlivé pohledy vedle sebe, tak ten Nolan si musel vybrat jeden z nich. A jak už jsem říkal jsem, Nolan si vybral. Takže pochopitelně film si
sice tříhodinový, ale i tak, jako se tam nevleze všechno a on si musí vybírat, co ukáže a co vynechá. Další věc je, že film se nesoustředuje na tom, jak vyrobit jadernou bombu nebo podobně, ale soustředí se na lidský osud, v tomto případě toho Oppenheimera. A další věc, a to je velice podobné k tomu seriálu Černobyl, že extrémní snaha o věrnost v detailech, podobnostech a právě i porovnání různých snímků, které já tam ukážu, tak ukazuje, že se snažil, aby ta atmosféra, aby to prostředí, a aby lidé vypadali tak, že někdy občas začnou mít jiný problémy, jako rozlišovat, co bylo teda v tom filmu, fotka z filmu a fotka z historie. Takže opravdu je tam extrémní snaha, aby v těch detailech to fungovalo. Takže tady třeba máte porovnání to, jak vypadá Oppenheimer ve filmu a Oppenheimer v realitě. Takže vidíte, že opravdu se snažili i, jako by ti herci odpovídali tím vzhledem. Takže já se říkal, že na začátek vysvětlím trošku něco o tom, jak se k té jaderné bombě dospělo. Takže ta jaderná éra jde velice jasně říct, kdy začala. Bylo to v roce 1896, což byl následující rok po objevu rentgenových paprsků, kdy Henri Becquerel objevil při zkoumání luminescence solí uranu, že existuje nějaké nové pronikavé záření, které je úplně jiné než to rentgenové záření a nezávisí na tom osvícení. Je to vlastnost všech látek, které v té době, kde se vyskytoval uran, se znalo jenom tyhle sty. Čili je to něco úplně nového a bylo to označeno jako radioaktivita, jako nová vlastnost v daném případě toho uranu. Podrobné zkoumání ukázalo, že tuhle vlastnost má celá řada jiných prvků, čili máme více radioaktivních prvků. Objevila se radioaktivita thoria a dokonce se objevily úplně nové radioaktivní prvky, které předtím nebyly známy, a například rádium a polonium, které jsou spojeny právě s Marie Curie a s Pierrem Curie. A ukázalo se, že existují různé typy radioaktivního záření, které se různě chovají v elektrickém, magnetickém poli, různě se absorbují, takže máme to alfa, beta, gamma. Štěpení tam není, protože samovolné štěpení je taky druh radioaktivity, ale je to právě u toho uranu, ale tam je to extrémně malou pravděpodobností, takže ti první fyzikové tohle zkoumat nemohli. Štěpení je nějakým takovým dominantním druhem rozpadu až pro některé ty transuranové prvky, ale ty vznikly až po té, co jsme měli ty reaktory. Takže v tomhle okamžiku se ukázalo, že ten atom, o kterého se do té doby myslelo, že je nedělitelný, že je v podstatě tím atomem podle toho řeckého pojmenování nebo toho využitého pojmenování, takže nebude nedělitelný, že emituje nějaké záření a čili musí mít nějakou strukturu. No a začala se diskuze o tom, jaká ta struktura je, a v té době existoval tzv. Thomsonův model, který říkal, že atom je nabitá koule s tím rozměrem zhruba 10 nanometrů, dneska víme nanotechnologie, to jsou ty vrstvy několika vrstev atomů, ale v té době. Takže byla představa, že je to nějaká taková kladněnabitá koule, ve které sedí ty elektrony, ty záporné náboje. Ovšem v roce 1910 Rutherford pověřil své kolegy Geigera a Marsdena, aby udělali experiment s rozptylem alfa částic, které získali z nějakého radioaktivního prvku, který emitoval ty alfa částice, aby ozařovali kovové folie a dívali se, jak se rozptylují. Podle toho Thomsonova modelu, a je to krásná úloha pro studenty, aby to prokázali, tak se, pokud by fungoval ten Thomsonův model, tak by ten rozptyl byl jenom do hrozně malých kůlů. Pokud by se to zadalo studentům, tak postaví detektor do předného, změří to tam, zjistí, že tam to letí a dál se o to nestará. Marsden a Geiger byli pečliví, dali ty detektory do všech směrů a zjistili, že ty alfa částice letí i úplně dozadu. Což teda bylo něco, co šokovalo i Rutherforda, a museli to nějak vysvětlit. No a vysvětlili to tím, že ten atom se skládá z atomového jádra, který má teda rozměr, který dneska víme, že je o 4-5 řádů menší, než je ten rozměr toho samotného atomu, a okolo je ten elektronový oval.
čili dostali něco, co se dneska označuje jako planetární atomu. No a teď jsme měli teda to atomové jádro a měli jsme elektrony. To atomové jádro, tak se zjišťovalo, jak roste hmotnost těch atomových jader a jaký je náboj. A zjistilo se, že vlastně ta hmotnost roste rychleji než ten náboj a že vlastně nám něco v tom atomovém jádře chybí. Jako mohli to vysvětlit tím, že tam máme teda ty protony a měli jsme zatím jenom ty protony a elektrony. Žádné jiné částice nebyly. Takže můžete to vysvětlit tak, že řeknete, ano, jsou tam protony a zároveň tam budou elektrony nějaké. No a ty elektrony jako zkompenzují některé náboje těch protonů, ale museli by sedět v tom jádře mimo ten obal. Čili máme nějaké obalové elektrony a vnitřní elektrony, pak se začalo ukazovat, že kvantová fyzika ukazuje, že ty elektrony tam sedět nemůžou a podobně. No prostě všecko naznačovalo, že tam musí být ještě něco navíc. Čili nutnost existence pro vysvětlení těch vlastností jader zvažoval třeba i Rutherford. Potom se začaly provádět experimenty s ozařováním alfa částice různých materiálů. A zjistilo se, že při ozařování berylia tak dostaneme nějaké nové pronikavé záření, a které je neutrální, není ovlivněno jeho směr pohybu, není ovlivněn elektrickým a magnetickým polem. A zároveň se ukázalo, že když dopadá to nové záření na parafín, což je, ve kterém je hrozně moc vodíku, tak z toho vyletují protony a když se změří jejich energie, tak kdo hraje kulečník, tak ví, že když ty koule jsou stejně těžké, tak když letí úplně dopředu, tak vlastně přebírají veškerou energii toho. Takže oni zjišťovali, že vlastně ta kinematika ukazuje, že ty neutrony musí být zhruba stejně velkou hmotnost, jako mají ty protony. Takže v tomhle případě se objevily nové částice, které mají zhruba stejnou hmotnost jako proton, ale mají neutrální náboj a tím se vysvětlilo to jádro a máme už ten model jádra, který platí až do současnosti, že máme protony a neutrony a okolo jsou v atomu ty elektrony. Jinak doporučuji, je strašně krásný popis toho objevu neutrony samotným Chadwickem, který byl teda nahrán, takže malé video a hrozně pěkný, jako opravdu doporučuji se na to podívat. Ten objev byl publikován v Natureu 27.2.1932 a v té době on ještě pořád tak nějak váhal, jako ještě nevěděl. Takže tam je possible existence of neutron. Ovšem o chvíli později už publikoval nový článek, který vyšel teda v Proceedings of Royal Society a tam už píše the existence of the neutron. Čili v tomhle případě vyřešil ty své pochybnosti a tam už je jasně psáno, že teda neutron existuje a dneska víme, že to opravdu nepsal jenom tak na blind, že to opravdu byla realita. Jinak dneska je strašně krásná doba, to já vždycky říkám studentům, že jim hrozně závidím, protože dneska oni se můžou na všechny články, na všechno se dostanou na internetu si to nejde a podobně. Takže můžou se podívat třeba i na ty první články, které o těch objevech píší. Takže jsme se dostali do doby, kdy už máme teda protony a neutrony, máme jádra a víme, že když tam jsou ty protony a máme odpudivé síly, že tam musí být nějaké přitažlivé síly a ukazuje se, že ty hmotnosti těch jader se liší velice hodně od toho, když se sečtou hmotnosti protonů a hmotnosti neutronů. A jsou vždycky ty hmotnosti menší a vlastně z Einsteinového objevu E=mc², tak víme, že je to spojeno s nějakou energií a vlastně vazebná energie si tím dá odhadnout těch jader. Takže se začalo zkoumat, porovnávat ty hmotnosti a zjistilo se, že když chceme popsat ty hmotnosti těch jader, tak můžeme velice dobře využít kapkový model jádra Nielse Bohra, který v té době se začalo o něm mluvit a začala se používat, nebo zjistila se na základě toho kapkového modelu a představ o tom, jak by to jádro mohlo fungovat a jak by mohla být popsána ta vazebná energie, tak se vypracovala Weizsäckerova formule, která ukázala, že ta vazebná energie na jeden nukleon, když to přepočítáme, kterou to jádro má,
tak má takovýhle průběh v závislosti na té hmotnosti těch jader. A ukázalo se, že ona napřed stoupá a pak začne klesat a má někde maximum. To maximum je někde zhruba u toho železa a ukazuje, že vlastně když my budeme slučovat lehká jádra, anebo naopak štěpit těžká jádra, takže vlastně můžeme uvolňovat energii, čili můžeme získávat energii. Na základě toho bylo možné vysvětlit energii hvězd a na základě rozpadu jader bylo možné vysvětlit energii, která je produkovaná vnitru Země a ohřívá vlastně Zemi. Tím byly vyřešeny ty problémy, jako které byly z geologie a z té, řekněme, paleogeologie, že stáří Země a stáří i Slunce musí být extrémně dlouhé a že se nedá vysvětlit tím, že by tam byly nějaké chemické procesy. Že prostě to, že to je pořád teplé a že pořád funguje to sluníčko, tak musíme vysvětlit těmi jadernými reakcemi. No takže v tomhle případě jako bylo možné jako spočítat energii, která se uvolňuje při těch různých procesech, které z jádry, ke kterým z jádry dochází při různých reakcích, rozpadech a podobně. A ta energie byla extrémně velká ve srovnání s tou energií, která se může uvolnit při v chemických reakcích. Takže tady je takové srovnání, tady je ta energie na jeden ten nukleon, ta vazebná energie, která je v řádu, řekněme, 10 megaelektronvoltů. A když se vezmou chemické energie, to jsou ty energie chemické vazby těch vnějších elektronů, tak dostaneme, že je to zhruba 10 elektronvoltů na molekulu, takže to vidíte, že to je teda zhruba 6-7 řádů. No a to je tady i ta energie, která se uvolní na kilogram při téhleté vazebné energie, při těch jaderných reakcích, a která se uvolní, když budeme spalovat benzín, čili o 7 řádů jiná energie. Takže už toho bylo jasné a těm fyzikům bylo jasné, že teda se těmihle procesy dá uvolňovat extrémně velká energie. No a to už se dostáváme do těch 30. let a vlastně rok 1938 a v tomhle okamžiku objevil Otto Hahn a Fritz Schratzmann, tak objevili, že právě u toho uranu, který je ozařovaný neutrony, tak se objevují tam v tom materiálu úplně jiné chemické prvky, než předpokládali. Protože najednou se tam objevovaly chemické prvky, které měly hmotnost, která byla zhruba polovinou té hmotnosti toho uranu. Takže oni tam třeba objevili bárium a teď jak to může být? Takže hledali vysvětlení a tím vysvětlením bylo, a právě i na základě třeba toho Borova kapkového modelu a srovnání i toho, jaká ta energie by se potom mohla uvolňovat, tak se ukázalo, že by to mohlo být štěpení a že zase na základě těch znalostí o té energii, jak se mění s tou hmotností, tak se dalo odhadnout zhruba, jaká ta energie bude. To provedla teda Lisa Meitnerová a o to Robert Frisch a odhadli, což byl její kolega, mladší kolega, a zjistili, že ta energie, která se uvolní, je zhruba 200 megaelektronvoltů, což je třeba oproti tomu alfa rozpadu jako opravdu hodně velká energie. No a tady jako je třeba zmínit, tady máme první ženu, která se objeví v tom povídání a tady je třeba zmínit, že opravdu tam fungovalo trošku, protože ty ženy byly bytý, protože tohle to byla paní, která by si určitě zasloužila Nobelovu cenu a bohužel ji nedostala právě z toho titulu, že byla žena. A druhá věc, že v té době to byla válka, ona byla židovka, takže to, že se velice dlouho spolupracovala právě s Hahnem, ale v té době, jako v těch 38. roce, musela utéct a musela z toho Německa pryč, jako ostatně velké množství těch fyziků, což byl jeden z těch důvodů, proč ti Američané byli taky první, protože většina z těch jako excelentních fyziků, kteří utekli z Německa, tak utekli do Ameriky a tlačili na to, aby ta bomba se udělala v Americe, protože se obávali, že by to Německo mohlo být dřív. Takže jinak ta tu možnost štěpení navrhla už v roce 1934 jiná žena, tady ta Ida také Nodak, a takže máme tam dvě ženy, které byly trošku spojeny právě s tím štěpením. A tady se dostáváme do toho období 38. 39. rok, dostáváme se k postavě Nielse Bohra
A ten Niels Bohr právě jako, a nejen Niels Bohr, ale v té době třeba i ten Oppenheimer, o kterém budeme mluvit, tak všichni si uvědomovali tu extrémní jako důležitost toho objevu štěpení. Takže on rozvířil velkou diskuzi okolo toho štěpení a hlavně taky o toho prvenství na jedné straně Hans Strassmann a Fritz. Takže jako okolo toho byla velká diskuze, celá řada článků v Natureu a tím pádem se velice rychle jako se snažili opakovat ty experimenty celá další řada laboratoří a vedlo to k pozorování produkce celé řady dalších prvků ve štěpení, čili tam se ukázalo, že máme celou paletu, že se to rozpadá symetricky a celá řada prvků se tam produkuje. A zároveň se hledalo a zjišťovalo, jaký vliv na to, na ty vlastnosti má, kolik je tam toho uranu 235 a uranu 238, které jsou jiné vlastnosti těch jednotlivých izotopů uranu. K tomu se dostaneme. Jakoby, tady je jedna ukázka z těch diskuzí. A tady došlo k objevu takového toho klíčového prvku. A tady trošku zabrousím k vesmíru, protože tady budu citovat nebo ukazují článek z vesmíru, protože takovým tím klíčovým objevem byla jedna věc. A to, že při tom štěpení nejen vznikají ty atomové jádra, které mají zhruba stejně velkou hmotnost, jako zhruba poloviční oproti tomu uranu, ale že vznikne ještě několik neutronů. Protože to bylo totálně klíčové, protože to umožňovalo to, že mohla vzniknout štěpná řetězová reakce. A bez toho by to nešlo. By nešlo postavit ani ten reaktor, ani tu jadernou bombu. A já to chci dokumentovat na jedné věci. Tohle je článek ve vesmíru, který vyšel v roce 1942 a v podstatě zhruba dva měsíce předtím, než teda, v podstatě zhruba v té době, kdy se spustil první Fermiho reaktor. My se k němu za chvíli dostaneme. A tady profesor Běhounek píše, že je patrno, jsme s problémem uvolnění atomové energie k praktickým účelům dnes přesně tam, kde jsme byli před 20 lety při své prvé umělé proměně atomu a před 40 lety, když byly prostudovány zákony rozpadu radioaktivních prvků. A energetická bilance je stále nepříznivá. A že říká, si to přečtěte sami, že v podstatě sice on věří, že to někdy bude, že to určitě bude a že ty atomové stroje budou, ale jako ten, kdo říká, že to bude brzo, za několik let, tak je snílek, ale že v podstatě je to taky jako idealista, že to je nesmysl. A teď byste si řekli, František Běhounek, to byl jeden z nejvýznačnějších profesorů jako jaderné fyziky. Pro mě je to velice postava, kterou zbožňuji, protože jako kluk jsem četl všechny jeho dobrodružné romány a vlastně byl to účastník té Nobelovy výpravy k pólu a podobně, takže opravdu, a teď byste si řekli, jako, jak to on nepochopil, měl to, co zná. Problém je v tom, že on právě mu chyběla ta klíčová informace o tom, že tam se produkují ty neutrony a že možný tu štěpnou řetězovou reakci. On předpokládal, že se vytváří tak, jak ty neutrony produkoval Chadwick, ozařoval nějakými nabitými částicemi, ozařoval nějaký terč, a v tomhle tom se produkovaly neutrony a teprve potom oni mohli štěpit ta jádra. A stejně jako ve fúzních reakcích, fúzní reakce, HAFO fúzní reakci vám můžeme udělat na našem cyklotronu. Problém je, že tam to děláme tak, že urychlíme jako ty třeba alfa nebo lítio, nebo prostě, že uděláme jako to urychlení a ten svazek těch urychlených částic dopadá na nějaký terč a probíhají ty fúzní reakce. Ovšem, velká část těch částic jako proletí musely být urychleny. Nás z toho vyplývá, že jakmile tam máme ten urychlovač, z něhož jenom velmi malé procento těch urychlených částic interaguje, tak ta bilance energetická, té spotřeby toho urychlovače a produkce toho svazku, tak nemůže být kompenzovaná ani tím, že tam nakonec bude to štěpení s těma 200 mevy. Čili stejně tak, jako u ty, musíme mít termojadernou reakci a jenom s urychlovačem jako tu termojadernou mašinu neuděláme. Takže on tady myslel, že tam
zatím máme tom klichovač, nevěděl o té štěpné řetězové reakci, takže pořád mu to energeticky nevycházelo. No, takže ten klíčový objev jako byl publikovaný 1. září roku 1939 ve Physical Review a u toho ty čísla jako se zase k němu dostaneme za chvilku znovu, protože tam publikoval třeba jeden ze svých velmi význačných článků právě i Oppenheimer. A vrátíme se k tomu za chvilku. Takže vyšlo to 1. září 1939 a to víme, jaký je to datum. Je to zahájení druhé světové války a v té době už byly zavřené české vysoké školy a profesoři jako měli úplně jiné starosti a nedostali se k těm publikacím. I když pochopitelně to Physical Review, Amerika v té době byla neutrální, tak chodilo i do Německa a ti němečtí fyzikové se o tom dozvěděli, ale ti čeští profesoři se jako k tomu nedostali a měli, jak jsem říkal, úplně jiné starosti. Takže tady je jedna z těch zásadních publikací o uranu, která vycházela, a tady je právě ta publikace Mechanismus jaderného štěpení, která vyšla teda 1. září 1939, Niels Bohr a Wiele. Takže v tomhle tom ohledu jako se postoupilo o ten krok a dal se ten střípek, který zapadl do té mozaiky a byla ta cesta té jaderné bomby a k jadernému reaktoru otevřena. To ukazuje jednu věc, to říkám studentům. Jako třeba teď v energetice se hodně mluví jako obnovitelné zdroje, reaktory, podobně fúze a podobně. Pochopitelně my víme, když se neobjeví nějaký takový technologický zlom, jak to zhruba půjde a kdy něčeho docílí. Ale nemůžeme vyloučit, že ten zlom se nastane, ať už třeba v tom ukládání, že se objeví nějaký zvrat ve fúzi, objeví se třeba nějaký zvrat v té vysokoteplotní supravodivosti a všecko se prolomí a mozaika se znovu uzavře a prolomí se nějaký nový směr, ale nemůžeme na to spoléhat. Můžeme to v případě, když to nastane, využít, ale nemůžeme na to spoléhat. Takže to je ukázka jednoho takového kroku, kdy teda jeden malinký střípek zasazený do té mozaiky znamenal dramatický zlom. A že si tenhle ten zlom jako uvědomovali jako fyzikové v té době, tak je vidět i z historie, která je kolem dopisu Alberta Einsteina a Leo Szilarda prezidentu Rooseveltovi. Jinak ten dopis napsal Leo Szilard, Einstein jenom připojil tady svůj podpis. A v tomhle tom případě on ho napsal už 2. srpna 1939, protože pořád jako oni měli už to štěpení a jako byl předpoklad, Němci na tom pracují, Hahn to objevil a podobně, takže prostě Němci jsou v čele, čili bylo tam varování, že na základě těch posledních objevů je možné realizovat štěpení uranu a získat velké množství energie pro zbraň. A toho, na té možnosti, že pracují velice intenzivně němečtí fyzikové. Ten dopis byl nakonec předán, protože delší dobu trvalo, než řekněme, se našla ta cestička, jak to tomu Rooseveltovi předat, tak byl předán 11. října 1939 a byl to jeden z těch impulzů, který začal cestu k tomu, že nakonec byl vyhlášen ten projekt Manhattan. Jinak Einstein se toho projektu neúčastnil a my si o něm trošičku povíme, že pochopitelně on byl a měl styky s těmi fyziky, který tam byl, ale v té době už byl tak trošku jako mimo tu sféru té kvantové fyziky, té cesty k tomu štěpení a těm jaderným zbraním. Takže já už jsem říkal, že Einstein se s Oppenheimerem se znali, i když ten pohled na ně oni na sebe a ze začátku třeba i ten Oppenheimer na ně byl takový, on je to ten stařeček, který už ty nové věci neúplně chápe, což trošičku přeháním. Ale on v podstatě měl úplně jiný postoj třeba ke kvantové fyzice, než měla většina těch mladých fyziků, kteří vytvářeli vlastně tu kvantovku, ať už to byl třeba i ten Oppenheimer nebo Dirac Heisenberg a podobně. A jsou velice dobře známé diskuze třeba mezi Einsteinem a těmi kvantovými fyziky, přičemž byly extrémně plodné a Einstein jako velice právě tím svým postojem a tou kritikou jako kvantové fyziky extrémně přispěl k rozvoji té kvantové fyziky. Tady jsem ukázal teda předtím
jak to byl Oppenheimer a Einstein ve skutečnosti, a tady je teda Oppenheimer a Einstein ve filmu, takže vidíte, že byla snaha opravdu, aby to vypadalo velice podobně. No a teď už máme všechny ty střípečky v té mozaice a můžeme se podívat na to, jakým způsobem se můžeme teda od toho štěpení dostat k tomu prvnímu reaktoru. Tam je třeba říct, a to už jsem naznačil, že je velký rozdíl mezi štěpením uranu 235 a uranu 238. Problém je v tom, že ty neutrony a protony, čili ty nukleony, se hrozně rádi párují. Čili jako ty dětičky, co jdou ze školky, tak když se chytnou za ručičku, tak se krásně jako ten útvar udělá a mají hodně vysokou vazebnou energii a neutečou ty paní učitelce. Takže i tam je to tak, že v podstatě, když jsou spárované, tak vlastně mají vyšší vazebnou energii. Takže když vy máte uran, který má lichý počet neutronů a přidáte k ním jako další, tak vlastně se uvolní daleko větší energie, než když tam je sudý počet neutronů a přidáte další. Takže v tomhle tom ohledu právě a ten uran 235, protože uran má 92 protonů, tak ten je ten lichý, tak je ten, který jako se uvolní víc energie a ta energie stačí k tomu, že se to jádro rozštěpí. Takže v tomhle tom případě tam stačí ty neutrony s extrémně nízkou energií, aby došlo k tomu štěpení, a zároveň ty neutrony s extrémně nízkou energií, tak mají největší pravděpodobnost, že budou zachyceny. Čili tímhle ty podmínky pro to štěpení jsou ideální právě v případě, že je tam ten uran 235, ale příroda je trošku potvora, protože toho uranu 235, toho izotopu uranu, je v přírodní rudě jenom 0,7%. Ono je to čistě dáno tím, že ten poločas rozpadu toho uranu 238 je 4,5 miliardy let a toho uranu 235 zhruba asi 770 milionů let. Čili on má kratší poločas rozpadu a je to krásná úloha taky, když na začátek dáte stejné množství a jenom jako z té znalosti toho poločasu rozpadu určíte, jak stará je Země třeba, jo, protože počítáme, že ten uran vznikl v těch výbuších supernov předtím, než teda vznikla sluneční soustava. Je to krásná taková cvičení pro studenty. Tam, když ten uran 235 teda zachytí ten neutron, tak ne každý z nich se štěpí, jenom 85%, ale 15% vyemituje nějaký gamma, zbaví se té energie a dostaneme jenom uran 236 v tom základním stavu. Zároveň ale při štěpení se uvolní 2 až 3 neutrony, takže my můžeme získat štěpnou řetězovou reakci. Já jsem řekl, že daleko největší pravděpodobnost toho záchytu uranu je, když bude mít nízkou energii ty neutrony, ale ty, které vznikají z toho štěpení, tak mají energii poměrně vysokou. Ne takovou, aby štěpili ten uran 238, ale mají vyšší, takže abychom snížili tu jejich energii, tak tam musíme přidat nějakou moderaci. To je u reaktoru. U bomby tam žádná moderace není. Další takový jako faktor, který nám určuje to, jak se ten systém bude chovat, je ten, kolik těch neutronů ve fúzi vzniká oproti těm neutronům, které tam byly předtím. Čili jestliže každá následující generace má nižší počet neutronů, které vznikly v fúzi, tak v tomhle případě ten koeficient, kde dáváme tu následující generaci dělenou tou předchozí, tak je menší než jednička a máme něco, co označujeme jako podkritický systém, a když nemáme nějaký vnější zdroj neutronů, tak on chcípne, jo, čili skončí. Jestliže je to přesně jednička, tak to je to, kde pracuje ten reaktor, že máte pořád stejně neutronů, tam je a ta štěpná řetězová reakce probíhá kontinuálně. No a jestli chcete bombu, tak potřebujete mít to K větší než jednička a dostanete exponenciální produkci těch neutronů a extrémně velkou. K tomu, aby se vám spustila ta štěpná řetězová reakce a to káčko překročilo tu jedničku, tak musíte mít kritické množství, které pro kulatý, pro kouly, tak u toho uranu 235 je zhruba 44 kg. A teď ještě vy můžete použít jednu věc, té bomby, že to obklopíte nějakým materiálem, na kterém se ten
ty neutrony jako odrazí, čili nějakým zrcadlem, může to být třeba berylium. A v tomhle případě pochopitelně jich tolik těch neutronů neunikne, no a ten kritický, tak to kritické množství se sníží. Takže tady pro uran 235, jako pokud je tam nějaký to zrcadlo, tak dostáváme jenom 15 kilo. Jo? Pro plutonium 239, tak ten kritický rozměr, a o tom budeme bavit, to je docela důležitý, protože to říká, jak rychle, proč teda měli ti Američané jak tu uranovou, tak tu plutoniovou bombu a proč měli dvě plutoniové nakonec za jednu uranovou, které teda použili pro ten test a pro ty japonská města. Potom tady to je, to už se netýká toho našeho povídání, ale řekněme, dnes víme, nebo se ví, v případě, že by se využíval uran 233, tak bylo, to bylo 17 kilo a třetina zase, když to bude zrcadlo, tak to bude zhruba třetinová hodnota. A když bychom měli dokonce dostatek toho California 249, jako transurany bychom vyprodukovali reaktoru, a tak bychom stačilo 5,3 gramů, čili tu třeba bombu, která vyrošíme, tak jako bychom mohli udělat jako v gramový, z gramový množství a i ta hodnost by byla daleko, daleko menší. Jediný problém je, že tady je poločas rozpadu 351 let a vysoká radioaktivita, docela špatně se s tím pracuje, jsou problémy. Tak, takže už máme, víme, jak se k tomu reaktoru dostat a věděli to teda i ti fyzikové. A v tomhle případě ale oni museli mít to palivo z přírodního uranu, protože v té době ještě neměli ty nástroje pro to, aby udělali to obohacení a mohli mít ten obohacený uran. Takže museli nějakým způsobem jako vytvořit reaktor, který nepotřebuje to obohacení. A my dneska víme, že třeba ty kanadské reaktory CANDU, tak to jsou reaktory, které fungují na přírodním uranu, a je to díky tomu, že používají těžkou vodu. A zároveň jako na přírodním uranu můžou být i reaktory, které používají grafit, velice čistý grafit, pro moderaci, čili musíte mít speciální podmínky pro moderaci. Ta těžká voda za chvilku, ale ke konci budeme mluvit o tom, jak šel vývoj těch jaderných zbraní v Německu a tam to hodně postavili na té těžké vodě, já potom řeknu proč. A v Americe teda to postavili na tom grafitu, takže využili palivo přírodní udán, moderace pomocí toho grafitu a 2.12.1942, čili jak jsem řekl, dva měsíce poté, co profesor Běhounek mu vyšel ten článek ve vesmíru, tak byl ten atomový stroj spuštěn, který pan profesor říkal, že brzy nebude. No a byl spuštěn teda Chicago Pile One. A tohle to je teda ta grupa fyziků, kteří to spustili. Nejmladším členem je tady tahle ta dáma, Leona Woods Marshall, což byl nejmladší člen a jediná žena, což tady taky můžete zkontrolovat, že tady je opravdu jediná. A tady je teda ten tým Chicago Pile a spuštění toho reaktoru jako na malovaný obraz, jak to zhruba vypadalo. No a teď teda máme ten reaktor Fermi, který byl hlavním vedoucím teda toho projektu toho prvního reaktoru, tak ho spustil a teď chceme jít k té štěpné jaderné bombě, tak si dopředu řekneme, jaké ty druhy bomby mohou být a co je třeba řešit, co musel řešit Oppenheimer, koho vzít do týmu, aby tedy tu jadernou bombu vyvinul. Čili musí získat nadkritické množství štěpného materiálu, který musí být rozdělen do podkritických částí, a musí dojít k dostatečně rychlému vytvoření nadkritického množství. To nelze, nikdo nemůže udělat bombu tak, že si udělá dohromady nadkritické množství a pak to jako spojí, když chce teda spáchat sebevraždu a vzít sebou půl města, tak to nemůže udělat, protože prostě to nedokáže tak rychle dát k sobě, takže jenom v podstatě bude ozářené, jako zasviní celý okolí, ale nebude to žádná exploze. Jenom velice malá část toho materiálu se potřebuje na to energii. Musí se odstartovat štěpná řetězová reakce bez moderátoru. Jo, udržet množství dostatečně dlouho, aby se spálil dostatek štěpného materiálu a vlastně došlo k produkci dostatečně velkého
dostatečně velké energie. Ten potenciální štěp, čili dobře, řekli jsme, že potřebuje štěpný materiál. On je štěpný materiál a štěpitelný materiál. Štěpný materiál to jsou ty liché, které mají lichý počet neutronů, a štěpitelné to jsou ty sudé, které můžeme přeměnit na ten štěpný materiál. Jo? Takže potenciální štěpný materiál s tím lichým počtem neutronů, tak je uran 235, to jsem říkal, že to je zhruba něco přes 70 miliard let. Výhoda jeho je, že je v přírodě, nevýhoda nutnost izotopické separace od uranu, což nejde dělat chemicky, musíte to dělat nějakými fyzikálními metodami a vůbec to není jednoduché. Plutonium 239 je druhý, to má poločas rozpadu, který je tady. Výhodou je, že je možné chemicky separovat, jo? Čili můžete odseparovat plutonium, a protože v těch reaktorech se dominantně produkuje to plutonium 239, a když to dostatečně krátkou dobu budete mít ten reaktor, to palivo v tom reaktoru, tak to budete mít téměř čisté plutonium 239, čili nemusíte dělat izotopickou separaci, jenom chemickou separaci. A ovšem nevýhoda je, že není v přírodě a nutno je vyprodukovat reaktory. Čili musíte mít reaktory a ty reaktory nějakou dobu provozovat, abyste dostali do plutonu. Čili pro realizaci všech těch potřebných kroků, čili dostat ten izotopický materiál, vyvinout ty zařízení, které vám spustí tu bombu a všecko tohle, tak potřebujete obrovské množství experimentálních dat, teoretického, technologického pokroku. Nelze bez velkého množství a počtu špičkových vědců, fyziků, chemiků, technologů, inženýrů a obrovského množství pracovníků. To bylo všecko, co musel ten Oppenheimer dát dokupy. No? Takže se dostáváme k tomu, musíte mít toho šéfa, který teda to jako dokáže ty lidi dát do toho týmu a na tom projektu začít pracovat. Čili tím šéfem byl teda a ředitelem toho Los Alamos. Za chvíli se dostaneme, že to bylo několik těch laboratoří a několik těch míst, ve kterých se různé ty části té bomby vyvíjely. A zároveň vědecký ředitel toho projektu Manhattan, tak byl právě Robert Oppenheimer, vždycky tady mám, který herec hrál. Narodil se v roce 1904 a byl synem německých židovských imigrantů. On ten židovský původ jako k tomu, k té celkové jeho, vývojem prošel, než teda se stál třeba tím fyzikou a podobně, tak do značné míry ho silně ovlivnila. Řekněme, i ta židovská komunita ve Spojených státech byla a doposud je velice specifická, to značně specifická. Jednak je to jeden z, pravdu, já si myslím, největších amerických fyziků toho zlatého období, jako té kvantové fyziky a částicové a jaderné fyziky. No. A zároveň on se ukázal v tom daném okamžiku a v dané době také jako extrémně dobrý manažer. No. A jeden z jeho kolegů tak prohlásil, že uměl rozeznat, co komu říct, kdy to říct a jak to říct tak, aby účinek byl maximální. Což je toho šéfa velice, protože většinou ty spolupracovníky, to za chvilku budu mluvit o tom vojenské vedení a vědecké vedení toho, tak on ty spolupracovníky získával jako z jakýhokoliv, řekněme, nátlaku nebo podobně, spíše takový, jako dokázal jim říct to takovou formou, že v podstatě za ním šli jako bez nějakého nátlaku. Je třeba pochopitelně říct, že Američané, a já taky řeknu, proč Američané a ne Němci, a řekněme, proč byli i Rusové později, tak Američané by bombu vyvinuli i bez Oppenheimera, pochopitelně. Je dostatek kapacit, ale jeho volba byl extrémně dobrý tah. Taky řeknu pár faktů, které s tím souvisí. Takže teď se podíváme na to, jak je jednak ve filmu a jak i v realitě vypadal teda ten jeho život a to, jakým způsobem se dostal do toho projektu, k tomu projektu Manhattan. A je třeba říct, že on teda, a zároveň bych se dotkl té první historky, která se objevuje v tom filmu, kdy vlastně on jako mladý student měl teda dát otrávené jablko svému šéfovi, který byl teda Robert Blackett. A v tomhle svém případě to bylo dokonce v tom filmu, je to zobrazený, že to bylo v době návštěvy Nilse Bohra a že Bohr se málem jako otrávil jablkem, který teda ten Oppenheimer
do něho dal ten jed. On ta averze, a řekněme, ta jeho nechuť, nebo to, že byl teda, a to byl reálně, jako že byl, řekněme, naštvaný na Roberta Blaketa, tak byl dán tím, že Blaket byl extrémně dobrý experimentátor, zatímco Oppenheimer měl s tím problémy. Nebyl ani jako manuálně šikovný, ani nebyl nějak, prostě nebyl to experimentátor. Byl to excelentní teoretik, no a on když přišel a za tím Blaketem, tak ho tam pověřovali jako takovými úkoly, že měl pro ty experimenty něco udělat a to a prostě ne, bylo to. A zároveň jako pochopitelně on chtěl vynikat a musel dělat věci, ve kterých vynikat jako nemohl. Čili v tomhle případě jako je tahle ta historka pochází z toho, ovšem je třeba říct a v té knize je to velice dobře popsáno, že tam se nedá říct, jestli on to opravdu reálně udělal, nebo je to čistě historka, kterou si do značné míry sám Oppenheimer vymyslel. No, že prostě, a zároveň ještě ani se neví, co řekně do toho jablka jako vložil, jestli to bylo opravdu jed, nebo jenom něco, po čem by bylo tomu Blaketovi blbě. Čili vůbec se i v té knize je napsáno, že v reálu se neví, jestli ta historika je pravdivá, nebo je to urban legend, kterou do jistý míry vytvořil sám jako Oppenheimer a jako ti lidé, kteří to od něho slyšeli, ale jako je otázka, jak zazvoní to podali a podobně. Čili neví se, jestli je to reálné a určitě se to nestalo tak, jak, se to, jak je to zobrazeno ve filmu, protože reálně by ta historka s jablkem připadala asi na podzim roku 1925 a ta návštěva Nilse Bohra byla v roce 1926, jo, čili určitě to neproběhlo tak, jako ve filmu, čili nebylo to tak, jak je to tady zobrazováno. Po, řekněme, tom pobytu jako v tom Cambridge, tak se dostal do Göttingenu a to byl jako zlom, protože tam se opravdu dostal k těm teoretickým úkolům, překonal řadu psychických problémů, který měl, protože on byl opravdu i psychicky relativně kontroverzní osoba. Prohloubil se jeho zájem o zaměření na kvantovou fyziku a získal doktorát, začal spolupracovat a setkávat se s celou řadou legendárních fyziků a i s těmi zase kolegy a spolustudenty a podobně, které nakonec potom třeba i do toho naverboval do toho projektu Manhattan, čili vytvořil si ty kontakty, které byly pro něho důležité i v tom Manhattan projektu a publikoval velký počet článků, které právě se věnovaly těm problémům kvantové fyziky. Na základě těch zkušeností a ho předbíhala i ta jeho pověst, čili by bylo mu nabídnuto několik míst, a on si vybral Berkeley a to bylo ze dvou důvodů, protože tam žádná kvantová skupina nebyla, čili bylo potřeba vytvořit úplně novou skupinu. No a on si ji mohl jako vytvořit, mohl si ji udělat. Zároveň tam se setkal s Lorencem, což byl zase excelentní experimentátor a vlastně spojení těch dvou osob jako bylo něco, co teda jednak přispělo extrémně jako k rozvoji fyziky a zároveň nakonec jako pomohlo i tomu rozvoji toho projektu Manhattan, protože třeba právě urychlovače Lorenz dostal Nobelovu cenu za objev cyklotronu a byl to jeden z těch lidí, který jako pomohl jako vytvořit ty podmínky, tak v tomhle tom okamžiku jako opravdu to bylo jako jedno z klíčových setkání. A zároveň on tam začíná ukazovat, jaké také z organizační a manažerské schopnosti a opravdu si tam vytváří skupinu, která zároveň získává jako ty lidi a prostě nabaluje i ty studenty a podobně. Takže v tomhle případě začínají jako první takový, i když většina tam vedl nějaký tým, to nebyla fabrika jako Los Alamos, jo? Čili takový ten skok potom ještě dál, to je zase ještě úplně jiná kategorie. A hodně se zajímá o astrofyziku a spolupracuje s Tolmanem a Serbrem, jo, čili na ty články, které on publikuje a které dělá právě v tom roce 1938-1939, tak jsou spojeny právě s těmihle věcmi.
tím vrcholem té série těch astrofyzikálních článků, které se věnují stabilitě neutronových hvězd, to je takzvané Tolman-Oppenheimer-Volkoffova limita, a já nevím, jestli tady někdo ví něco o Chandra Sekharově limitě, která ukazuje, kdy bílý trpaslík, který má teda elektronový Fermiho plyn, to jsou fermiony, čili vysoce degenerovaný Fermiho plyn, má obrovskou jako odolnost proti stlačování. Takže bílý trpaslík jako je držen, už hvězda nezáří, čili nemá ten vytvářený ten tlak vnitř, ale drží ho jako ten elektronový Fermiho plyn vysoce degenerovaný. A v určitém okamžiku tenhle ten degenerovaný plyn jako skolabuje a v tomhle tom případě jako dojde k tomu, že se ten bílý trpaslík zhroutí na neutronovou hvězdu. Tomu se říká Chandra Sekharova limita. Ovšem neutrony, které se vytvoří, tak jsou taky fermiony a máme vysoce degenerovaný neutronový plyn. Takže a tam máme zase limitu a jakmile tahle ta limita je překonaná, tak ta hvězda se zhroutí do černé díry. Jinak je to krásné počítání, jak když jsem měl jako přednášky o řekněme, těch astrofyzikálních problémech pro študáky, tak jsme počítali tuhle limitu a dá se to spočítat. I když jako tam ta přesnost je právě u té Chandra Sekharovy limity, ta limita je dobře spočítaná. U tohohle je problém, že my nevíme, ta stavová rovnice jaderné hmoty složené z neutronů je problematická, nároveň nevíme, jak to ovlivní, protože tam můžou vznikat i jiný než neutrony, hyperony a podobně. Takže v tomhle případě ta limita je ne tak přesná. A v tomhle případě, v každém případě, jako tohle, někteří mluví o tom, ten jeho článek, o tom pokračování té gravitační kontrakce po překonání téhle limity, tak vyšel v tom Phys Review 1. září 1939, čili ve stejném časopise, jako kde vyšel ten článek o štěpení, jako o tom mechanismu toho štěpení, a zároveň začala druhá světová válka. Takže někteří říkají, že kdyby nebyla ta druhá světová válka a nebyl tam ten článek o štěpení, tak by se tam psalo v novinách o tomhle článku a že je to jeden z jeho nejlepších článků. Dobře, jako v každém případě je zajímavý si to přečíst. Takže máme toho vědeckého jako šéfa projektu. Druhým šéfem projektu, jako tím hlavním ředitelem projektu Manhattan, byl teda voják vojenský a to byla taky extrémně dobrá volba, který měl teda povahu úplně jinou než Oppenheimer. Byl to generálporučík Leslie Gauss, byl ženijním důstojníkem a před projektem Manhattan řídil výstavbu Pentagonu, čili měl obrovské zkušenosti a v tomhle případě měl skvělé organizační schopnosti a taky jako dokázal velice dobře odhadnout lidi a právě proto si vybral toho Oppenheimer. Čili v tom projektu Manhattan se sešli dva velmi schopní lidé. A tady je třeba ten Leslie Gross, tak později poznamená, že kdekdo mi vytýkal, že jenom laureát Nobelovy ceny nebo alespoň člověk vyššího věku bude mít dost autority, aby zvládl tolik primadon těch vědců. Ale já jsem trval na Oppenheimerovi a výsledky mi dali za pravdu. Co dokázal on, nebyl by svedl nikdo jiný. Takže tady na projektu pracovalo celá řada mladých fyziků, včetně bratra Franka, bratra Roberta Oppenheimera, tak se můžeme někdy ke konci, abych všechno to stihl, tak se můžeme trošku zmínit třeba o jeho osudu. A celá řada extrémně mladých fyziků. Průměrný věk v tom Los Alamos, když teda jako to tak byl 25 let, tam nikdo nebyl nad 40 let téměř. Jo? A tohleto, tam byla celá řada fyziků, kteří byli těsně v podstatě na postgraduálním pobytu, nebo dokonce jako ještě neměli ani PhD. A kteří se v budoucnu stali teda jako špičkami daného oboru, takže jako třeba můj nejoblíbenější fyzik, se kterým teda hodně konvenuji, tak je Richard Feynman, hlavně jeho pohled na kvantovou fyziku a podobně. Takže prostě opravdu to bylo jako ta rodiště nápadů a v podstatě sesypal tam teda to nejlepší, co mohl sehnat.
A to nejlepší teda i z těch starších, takže taková historická postava, která je tam taky zobrazená a velice dobře ukázaná, tak je teda Niels Bohr, který jednak jako přispěl k tomu, že vlastně posunul ten projekt Manhattan k realizaci, protože on se setkal v roce 1941 v Kodani s Heisenbergem a na základě jeho interpretace bylo, že teda Němci intenzivně pracují na té jaderné bombě. Heisenberg později tvrdil, že on spíš se mu snažil naznačit, že to budou brzdit, ale k tomu se třeba dostane v dalším povídání. Čili Bohrovy informace o setkání s Heisenbergem přispěly k představě, že Německo pracuje na získání jaderné bomby. A Bohr teda velice dramatickým způsobem utekl teda z Dánska v září 1943, pomohl i k přijetí tisíce Židů ve Švédsku. On teda prchal lodí z Dánska do Stockholmu a pak letadlem ho převázeli ze Švédska do Anglie. A protože to letadlo, aby Luftwaffe ho nesestřelil nebo nebylo zachycený a zničený, tak letělo ve velký výšce, tak se malem udusil, protože on jak dostal jako tu helmu, a ve které byla teda ty sluchátka, tak musel, on má velkou hlavu měl teda, tak se mu nevlezla na hlavu, taky neměl na hlavě a neslyšel ten povel, že si má nasadit masku. No a protože ten pilot neslyšel jako reakci toho převáženého pokladu, tak sjel dolů a naštěstí ho teda jako oživili a zachránili. Další historka je zajímavá, je kolem dopravy, protože on převážel, k tomu se taky dostaneme, z Norska těžkou vodu, nebo takhle, z toho Dánska jako převážel těžkou vodu a tam dokonce je, že jako to z Dánska do Švédska převezl, si spletl láhve a převezl pivo, který tam dostávali z pivovaru a pak teprve jako účastníci dánského odboje jako do Švédska dopravili tu jeho správnou flašku těsně předtím, než teda ten jeho byt byl, to bydlení bylo nějak jako zkontrolovaný a to. Takže jsou kolem toho takový zajímavý historie. Takže se dostáváme k tomu projektu Manhattan. Ten měl tři hlavní pracoviště. Los Alamos v Novém Mexiku, to bylo místo, kde se vyvíjela, montovala a nakonec relativně blízko se testovala i ta jaderná zbraň. Ředitelem byl právě Robert Oppenheimer a je to hlavní téma toho filmu. To je soustředěno na toho Los Alamos. Oak Ridge v Tennessee byl zaměřen na obohacování uranu, k tomu účelu se postavily tři velká zařízení, využívající různé metody obohacování. Tady jsou ty názvy. Pracovali teda nakonec společně za sebou, aby co nejvíc obohatili ten uran. A v Hanford ve Washingtonu se zaměřoval na produkci a chemickou separaci plutonia. Ty reaktory potřebovaly chlazení, k tomu sloužila řeka Kolumbie, a ten první reaktor B byl spuštěn 26. září 1944. Byla celá řada dalších zařízení, například v Kalk River, k tomu se taky trošku dostanu možná v Kanadě, jo, kde teda část těch fyziků pracovala. Ten počet těch lidí, který byl zapojen do projektu Manhattan, tak v maximu bylo v projektu přes 125 000 zaměstnanců. Jo. Zhruba tak přibližně, protože ono se to měnilo podle doby, že jo, tak 80 tisíc montéři, stavaři, 40 tisíc různí operátoři, a jako, kteří pracovali s těmi zařízeními, což bylo taky hodně ženy, jak ukážu, a 2 tisíce byli vojáci, kteří zajišťovali veškerou tu ochranu a podobně. Ovšem v průběhu celého řešení, protože to byl to maximum, že jo, ale ty lidi přicházeli, odcházeli podle toho, tak se předpokládá, že postupně se v letech 42 až 45 se postupně zapojovalo až 500 000 lidí. No, což je obrovský potenciál a to mohla dát jenom ta Amerika. Takže tady je třeba tohle nějaký setkání, tady je ten generál Gross jako promlouvá jiném tady dámy jako předtím. Čili první získávání toho obohaceného materiálu bylo potřeba dosáhnout obohacení až 90% a bylo vypracováno teda několik metod, elektromagnetická separace, difuze, to se používá pořád, jo. Pak tepelná difuze plynu, tady to bylo přes membránu. A do roku 45 bylo vyprodukováno 50 kg do července 45 a to bylo všecko využito, 44 kilo, připomínám, že bylo to, to je kritické množství, tak bylo v tom Little Boy, v té bombě, která byla využita na Hiroshima.
Takže a je vidět, že neměli víc, oni v té době, já za chvilku řeknu, i toho plutonia měli na ty dvě bomby, takže když odpálili ty dvě v Japonsku, tak další už by neodpálili. Takže neměl, protože neměl. Tady ty chemické a tepelné kolony umožnily velice efektivní průběh toho obohacování. Takže tady jsou záběry z těch zařízení. Velice intenzivně se na tom podíleli dámy, takže tady je třeba Lina Russell, což je známá postava, a oni u toho zařízení, které jako právě dělali tohle obohacování, tu separaci, a pracovali tam jako operátorky, takže tohle to je z toho zařízení. Tady zase jako záběry jednak z toho zařízení a jednak těch dám, které tam pracovat. To je to obohacování uranu. Pak jsem říkal, že můžeme ten materiál získat můžeme získat plutonium, což je ten další typ toho materiálu štěpného. Takže v tomhle případě potřebujeme uran 238 neutrony přeměnit na uran 239, který potom beta rozpady se přemění na to plutonium 239. Čili musíme mít reaktor. V té době bylo možné využít jenom reaktoru s přírodním uranem. Obohacení jsme sice už měli, ale jako toho obohaceného materiálu bylo málo. Čili potřebujeme efektivní moderaci bez absorpce neutronů. A v tomhle případě je důležitý grafit nebo těžká voda, takže tam se používali, musí se to relativně často vytahovat, teda to palivo, aby se tam nehromadily ty těžší plutonia. Takže používal se grafitový reaktor X10 a B reaktor v tom Hanfordu, o kterém jsem už mluvil. Takže tady je třeba výstavba toho reaktoru, tady je teda ten reaktor X10. Tomhle s tom jako byla zapojena třeba Lily Horning a právě na to třeba obohacování, teda získávání toho plutonia, tak bylo hodně ženy, a to třeba i v tom ruské, na té ruské straně projektu, tam to taky o tom se trošku zmíní. A o ty Lily Horning se zmiňují, protože ta Lily Schwenk Horning je tak trošku česká stopa, protože ona pocházela tady z toho našeho území, když oni se řadili k těm rakousko-uherským, spíše Rakušanům nebo podobně, ale prostě je to žila teda, nebo je, myslím, že ona se dokonce narodila teda na tom českém území, jako Pustí, rodiče tady byli v Ústí, no, čili rodiče tady byli, pracovali v nějaký fabrice. No. Takže v tomhle případě je to do jistý míry česká stopa. No, čili máme ten obohacený uran, nebo to plutonium, čili ten štěpný materiál, a musíme nějakou technologii dosáhnout toho, aby to ta podkritická množství se spojila v nadkritický a dostatečně dlouho se udrželi. Proběhlo to dostatečně rychle a dostatečně dlouho se udrželi. No. Čili je třeba nutno najít, jak to udělat. K tomu se využívá vždycky klasická výbušnina. Co byla známá a dobře technicky vyzkoušená metoda, bylo vstřelení té jedné podkritické části do druhé. Nevýhodou je, že v tomhle případě nejde o symetrické stlačení a je to, jako není to dostatečně rychlé a dostatečně tak, aby to udrželo a vytvořilo ty podmínky, které třeba jsou potřeba pro tu plutoniovou bombu. Jo? Takže funguje to teda u uranu 235, a u toho plutonia hůře, než by to nefungovalo, ale musí být velice čisté. A to třeba oni v té době, jako většina toho plutonia, co získali, nebylo tak čisté plutonium 239. No. Čili využilo se to u té uranové bomby, u toho Little Boye. Tady je ten Little Boy, jak vypadá, že se k němu za chvíli vrátíme trošku blíže. Druhá taková, řekněme, způsob je implozivní, způsob iniciace. Docílí se velmi symetrické a rychlé spojení, stlačení a udržení toho nadkritického množství. A v tomhle případě to umožnilo tak rychlé symetrické stlačení, že ty podmínky byly dobré i pro to plutonium s nižší čistotou a s vyšší příměsí toho plutonia 240. A využilo se to právě v té plutoniové bombě Fatman, která byla teda svržena jako na Nagasaki. A tady je jenom připomínám, tady já vádím ty TNT a podobně, tak tady jaký je převod mezi jednou tunou TNT
gigajoule, jako pro ty, kteří si to dokážou představit, jak to šlo. Tak, čili první ten pokus, který se realizoval, který je zobrazen teda v tom filmu, tak je ten, se označoval jako Trinity, a byla to teda ta plutoniová zbraň. Čili oni měli dvě plutoniové a měli potom jednu tu uranovou. Ta bomba se jmenovala Gadget, nebo Gadget. Já výslovnost za to mě docela kritizuje, já nejsem jazykovej, takový jako nemám ten talent a nemám ten hudební sluch na jazyk. Takže občas budu mít výslovnost velice špatně. Plutoniová bomba s implozivní iniciací, ta uvolněná energie byla asi 25 kiloton TNT, tady vždycky mám ty terajouly k tomu. A tím ředitelem toho Trinity testu byl Kenneth Bainbridge, to je ve filmu a v realitě. A on teda nejvíc vzpomíná na to, že teda opravdu nespal a co teda strašilo bylo, že když by to nebouchlo, jako na to, tak on byl ten, který jako první tam měl přijít a měl zkontrolovat, jako, co se stalo. Jo? Takže jako dovedete si představit, když by to selhalo a nevíte proč, a teď byste šli jako tam toho šťoura. Do toho šťoura, přesně tak. Jo? Čili první test jaderné bomby teda proběhl v poušti Jordana Del Monte 16. července 1945. Čili vidíte, že už to bylo, připomínám, po konci války jako v Evropě, ale v Japonsku pořád bojovalo. Účastníků bylo zhruba 425 a celá řada už zmíněných osobností, včetně obou Oppenheimerů. Tady teda je, jenom na tom chci dokumentovat, že oni se opravdu v tom filmu se snažili, aby to vypadalo úplně, já teď když jsem měl vlakem, tak jsem se ještě díval jednou, jak je zobrazený ten náboj v tom filmu, teda ten výbuch, a srovnával jsem si to s těmi fotkami, co jsou, a to opravdu je strašná snaha, aby to všechno vypadalo úplně přesně tak jak to bylo. Jo? Tak, jak to z těch fotek jako víme, jak to vypadalo. Jo? Tady jenom byl ještě, se používal takzvaný jumbo kontejner o hmotnosti 200 tun, který měl sloužit v případě, že by něco selhalo. Že by to nebyla exploze, ale jenom by to třeba rozprsklo nebo podobně, tak na uložení toho plutonia, který byl radioaktivní materiál a podobně, takže do tohohle z toho kontejneru, v případě selhání té bomby. Takže tady, jak to je teda zobrazený, teda jinak je to perfektně udělané, opravdu. Já jsem, že jo, kluk mě pozval na tu 70 jako vítání na 70 a doporučuji do toho IMAXu, myslím, že to je na Floře, že? Tak určitě si tam zajít, protože prostě já teď mnohokrát, když jsem si připravoval tuhle přednášku, tak jsem si to pouštěl jako ten film na tohle, ale to je absolutně. ty dopady jaderné bomby, tak jsou takové, že převážná část té energie se uvolní v tom teple a to jsou ty jako klasická výbušnina, jo, čili tlaková vlna, tepelný jako šok a všechny tyhle ty věci. Na tu radioaktivní část nebo na tu radiaci a všechny tyhle ty věci, záření, tak je jenom zhruba těch 15%, jo? Čili tady tlaková vlna, světelné záření, radioaktivní kontaminace, pronikavé záření, to jsou jenom tyhle ty věci. Přesné poměry závisí na druhu nálože a podmínkách výbuchu. Že? Celým tím filmem, nebo části filmu, se táhne taky tak otázka, a to je taky ten začátek, závěr, jako kdy mluví s Einsteinem, že prostě a s tím přišel Teller, když jako hlavně jako přišel Teller, že protože on už velice brzo uvažoval o využití jako fúze a fúzní jaderné zbraně, takže když to propočítával, tak a ty fúzní reakce potřebují vysokou teplotu na iniciaci, takže on jako uvažoval, no a co když ta vysoká teplota způsobí nějaké fúzní reakce v atmosféře a bude to nějaká řetězová reakce, která ze země koule udělá hvězdu. Jo? No, takové reakce on si představoval, že by to mohly být reakce
dusíku se vznikem teda kyslík a uhlík, ale tam je třeba vodík, že je tam celá řada prvků, a který my dneska víme, i které jsou ve hvězdách a které se třeba vyskytují jak v CNO cyklu, tak jako v celé řadě jako reakcí. A my dneska víme, že třeba ten čistě vodíkový, tak tam to jde přes slabou reakci, to nejde jiné než na sluníčku a podobně, potřebujete jiné podmínky. Ale prostě ta otázka byla, ale relativně brzo, jak ten Teller s pomocí Konopinského a Claude Marvina, tak spočítali a ukázali, že k tomu nemůže dojít. Čili tam je potom taková ty diskuze, že ještě pořád nebyla taková ty pravděpodobnost, jako s tím, jako co teď máme hodně spojeno, třeba i s tou jadernou energetikou nebo nějaký, takže tam, když oni se baví, ten generál Gross s tím Oppenheimerem, protože oni ještě těsně před tím výbuchem si dělají z toho trošku legraci, protože to už ví, že jako spočítali, tak si dělají jakože zapálí celou tu atmosféru, a když se ten Gross na to ptá, jako no, a s jakou pravděpodobností, jako to on mu říká, no, je to blízký nule. On říkal, no jak blízký nule? No to hodně blízký nule. No, co byste si představoval? Říkal, no, aby to byla jako opravdu nula. No, tak to je ten, jako nula, je, jako v těch, ve většině vědeckých předpovědí nula není. No, ale, a taková ta práce s těmi pravděpodobnosti, jako třeba jsou takový ty bezpečnostní rozvahy třeba u těch jaderných reaktorů, anebo tak to v té době ještě nebylo. Takže máme test. A teď byla politická otázka, jestli to použít nebo nepoužít. A tady právě už v té době celá řada těch fyziků jako to brala, tak válka končí a máme tu jadernou zbraň, ale jako bylo by, jako, jestli by nebylo lepší nepoužít. Jo? Takže třeba v té době taky byl další dopis jako vědců, který podepsal asi 70 a nakonec teda se ani nedostal na ty místa, kde řekněme, původně to plánovali, kde chtěli, aby ta jaderná zbraň se ukázala Japoncům, se o ní řeklo, a řeklo se, že když teda nekapitulují, tak se to použije, případně se to nechalo vybuchnout někde jinde a jako na to Japonsko až jedině si nekapituluje. No, druhá věc je, že otázka, že protože Američané uvažovali o tom vylodění a nevěděli, jak to bude, a čekalo se teda obrovský odpor a jako obrovský ztráty. Takže nakonec se rozhodli teda tu bombu využít a ta bomba Little Boy zasáhla japonské město Hiroshima. Tady jsou některé ty její parametry. A ten počet obětí byl mezi 70 a 126 tisíci. A je třeba říct, že předtím bylo bombardování Tokia, kde byl ten počet obětí zhruba stejný. Jako to Japonce nezlomilo, protože to bylo hodně letadel a to znali. Jo? Čili jako byla taková představa. A tady bylo jedno letadlo, jedna bomba. A takový průser. A tohle co jako nastalo. A Japonci se teda nevzdali hned a 9. srpna použili druhou, a teď připomínám jenom, že nic víc neměli. Kdyby Japonci v tomhle okamžiku se nekapitulovali, tak řekněme, to, co oni tím chtěli říct, že v podstatě my máme prostředky vás úplně jako zničit, se vzdejte. No a nakonec to teda stačilo a myslím si, že asi za 4 nebo kolik dní jako Japonci teda se vzdali. No. Takže v tomhle případě bylo teda těch obětí míň a teda, jak jsem říkal, tak tohle to byla zase plutoniová bomba. Já jsem říkal, že vlastně tím důvodem toho projektu Manhattan byla ta obrovská obava, že ti Němci budou s tou bombou rychlejší. A teď je, takže je třeba se podívat, jak to teda v tom Německu. Ti němečtí vědci byli v čele výzkumu, že jo, Otto Hahn, jo, i v oblasti kvantové fyziky, jsem říkal, že Oppenheimer byl v Göttingenu a tam se teda získal ty své
velkou část těch zkušeností a v té Americe jako v té době ještě teda kvantová fyzika nebyla. On byl ten, který vlastně zahajoval tu kvantovou fyziku tam. Německý program Uran projekt začal brzy po objevu štěpení, ale teprve v září 1939 jako projevila zájem armáda a dostal tu armádní podporu. Měl teda tři směry, jaderný reaktor, což byly, ale v té době takové to něco, co čemu se říká podkritické soubory. Oni měli K je menší než jednička a vyloženě s nějakým vnějším zdrojem těch neutronů, jako tam studovali ty vlastnosti toho štěpení a té řetězové reakce. Využívali teda těžkou vodu a potřebovali získat tu těžkou vodu. Oni totiž zkoušeli ten grafit, ale u něho zjistili, že hrozně to pohlcuje. Pak se ukázalo, že to bylo dáno tím, že oni neměli ten čistý grafit a bylo tam hodně boru a kadmia, což jsou prvky, které extrémně jako pohlcují neutrony, ale prostě oni věděli nebo neměli možnost se dostat k tak českému grafitu, takže doufali v té těžké vodě, a protože obsadili Norsko a tam byla největší evropská fabrika na těžkou vodu, jo, takže tu chtěli využít. No a obohacování uranu, jako na tom, čili to byly tři projekty, na kterých získání těžké vody, zkoumání těch jaderných reaktorů a obohacování uranu. Ty experimenty se prováděly například v Lipsku pod režii Roberta Deppela, který měl sestavu z kovového uranu obklopeného těžkou vodou, postupně to vylepšoval, zvětšoval. Ten projekt byl ukončen po nehodě v červnu 1942, já za chvilku ukážu z toho obrázky. A ten vývoj reaktorů probíhal i v Berlíně a v Hegelrochu poblíž Stuttgartu. No, tady jsou teda jedny z těch hlavních postav toho původního uran projektu. Tady bych zmínil některé ty aspekty, které vedly k tomu, že ten projekt byl neúspěšný. Oni vyloučili jako moderátor grafit z těch důvodů, o kterých jsem se zmínil, soustředili se na těžkou vodu a ta výroba v Norsku, ale tam se podařilo celá řada úspěšných sabotážních akcí spojenců. Tady je třeba jedna z těch akcí, která pomáhala narušit teda tu produkci té těžké vody v Norsku. Těžké vody v Norsku. Ty projekty byly rozděleny do příliš mnoho institucí a omezených organizací a ti různí vedoucí měli spoustu jiných zájmů. No, nebylo to tak centrálně řízený, nemělo to toho Oppenheimera jako a toho Rose jako čaje. Potom ten předpoklad bleskového vedení války a tím i menší priorita toho výzkumu, protože to nebylo potřeba, pokud předpokládali, že konvenčními zbraněmi jako dobí svět rychleji než to, tak proč by to, tak to dají radši do tanků a do jiných typů zbraní, včetně třeba těch raket, že jo, které a nebudou to dávat do té jaderné bomby. Potom ta nehoda, ta exploze toho podkritického souboru, což bylo chemické vznícení uranu a nešlo to zhasit ani pod vodou, nastala parní exploze a kontaminace té laboratoře a podobně, takže a v tom Lipsku to poté jako skončilo. No a, ale základní bylo, že Německo nemělo, já jsem tam říkal, jako kolik lidí potřeboval ten projekt MNP, nebo mělo. No, nemělo dostatek prostředků, které by mohlo vyčlenit na ten projekt, to si mohli dovolit jen ty Spojené státy. Je velkou otázkou, jaký byl teda postoj německých fyziků k bombě. Hlavně Otto Hahn a Werner Heisenberg a také právě novinář Robert Jung, to je autor té knihy jako Tisíc sluncí, jasnější než Tisíc sluncí, tak do značné míry vytvořil legendu, že významní němečtí fyzikové vývoj jaderné zbraně sabotovali a nechtěli. Což se zdá, že tak tomu asi nebylo, protože po odtajnění jako rozhovorů, které tihle fyzikové, když byli zajati jako spojenci, tak oni vlastně ty význačné fyziky z toho Uran projektu soustředili jako tady v téhle usadlosti Farm Hall, nedaleko Cambridge, a nahrávali. No, jako sledovali, co se k ním přidali, kromě těch fyziků, kteří opravdu byli na Uran projektu, tak k ním přidali Maxe von Laue, což nebyl člověk, ale jako spíš tam, jako aby získali je jako pro, no,
No, prostě jako nějaká takovou kontaktní osobu. Čili nahrávky těch diskuzí spíše ukazují, že se snažili zbraň vyrobit a že naopak jako absolutně byli šokováni v té době, kdy vybuchlo na těch napocké, tak oni v první chvíli ani nevěřili, že to je atomová. Oni si mysleli, že to je, vymysleli ti Američané to schválně, říkali, že to je atomová zbraň, aby ty Japonce, no, protože prostě absolutně nevěřili, si mysleli, že oni jsou v čele a Američané jsou daleko za nima a že teda, když oni to nedokázali, takže oni to nemohli dokázat taky. Takže je to taková, jako říkám, jako spíš to není ta Jungova kniha, není úplně, jo, je to zase, ale to jsou subjektivní pohledy, jo, čili tady říct, co je jako úplně pravda, tak je někdy velice, velice těžký. Jo, je to závislý taky na těch různých výpovědích těch účastníků a podobně. Tím dalším krokem, a v tom filmu je to ukázáno právě na té osobě Edwarda Tellera, tak byla ta vodíková fúzní bomba a vlastně Teller je jako brán jako americký otec termojaderné bomby. V tomto případě se využívá reakce deuteria s tritiem a využívají se teda ty fúzní reakce. K tomu potřebujete teploty, které jsou okolo 100 milionů kelvinů. Čili pro iniciaci termojaderných reakcí je potřeba mít tu jadernou štěpnou bombu, čili máme dvoufázovou jadernou bombu. Čili já za chvilku řeknu něco o třífázové, čili máme jednofázovou, to je ta štěpná, dvoufázovou, to je ta termojaderná, a pak je třífázová, kde je ještě jako přidána další štěpná. Ten první test termojaderné zbraně EV Mike byl 1. listopadu 1952, a v tomhle případě oni využili zkapalněného deutéria, a to se reálně nehodí pro bombu, jo, protože kryogenní systém a ona byla příliš hmotná, byla to, jo, čili, a tam je paradox, že o pár měsíců později udělali test Rusové a ti měli bombu, která se opravdu dala jako použít jako bomba. Tohle to byl experiment s něčím, co se jako bomba použít nedalo. Jinak tady je snímek jako toho Edwarda Tellera, ale při Trinity testu, čili to je v tom filmu, jako ta postava toho namazaného s těmi toho takové tár. Ty termojaderné zbraně, tak ten vyřešení toho problému s tritiem, které je radioaktivní a rozpadá se, a deutériem, které je jako plynný, a i to tritium je plynné, tak se dá vyřešit tak, že ty neutrony ze štěpení mohou v reakcích s litiem, obohaceným litiem, jako protože litium má dva izotopy, litium 6 a litium 7, a vy potřebujete tedy litium 6, tak můžete produkovat tritium tady v téhleté reakci. Jo, tritium, helium 4 a tritium, čili produkujete tritium. No a to litium můžete mít v hydridu litném a ten vodík tam můžete mít těžký vodík. Takže dostanete tady to LID, což je teda tohleto. Tady je, jak vypadají krystálky toho hydridu litného. Takže dostaneme a můžeme teda, kromě té dvoufázové zbraně, tak na ještě zvýraznění těch účinků, ty největší jako zbraně jako s největšími účinky, tak jsou třífázové. První je ta štěpná, která vytvoří podmínky pro fúzi. Druhá je termojaderná fúze. A protože v té fúzi vznikají neutrony, tak se k tomu dá ještě štěpný, teda ne štěpný, v tomhle případě se dá uran-238, a protože ty neutrony, které jsou z toho štěpení, mají dostatečně vysokou energii, aby štěpili ten uran-238, tak dostanete jako iniciují efektivní štěpnou řetězovou reakci v přírodním uranu. No, čili no, ani tam ne štěpno, ale prostě tam je ten zdroj těch neutronů z té fúze, který štěpí teda jako intenzivně ty ten uran-238, nebo ten přírodní uran. Jo? Tady jenom, to je taková poznámka, v té moderní době k těm strategickým jaderným bombám, které slouží k tomu zastrašení, tak přibývají i taktické, čili se zmenšuje zase jako ty zbraně a řekněme, jsou různé typy těch jaderných zbraní. Možná si pamatujete, že byla velká diskuze okolo neutronových bomb, kde se potlačuje ta produkce radioaktivity a čistě neutronové záření, čili nedochází k tomu radioaktivnímu znečištění tomu dopadu. Nebo se naopak, pokud chce se velká část území udělat jako
nepřístupným, tak se tam dá gamma nálož, kde se teda přidá nějaký materiál, většinou je to kobalt, který tím záchytem neutronu vzniká radioaktivní, který potom jako znečistí teda to okolí. V tom filmu se řeší taky ta otázka, jako, jak to bylo jako s ruskou jadernou bombou, a vlastně i ten Oppenheimer potom je vyslýchán tím výborem, který ho do jisté míry obvinuje z toho, že řekněme, mohl by mít styky, jako, což je dáno hodně tím, že celá řada těch vědců tam byla spojená s těmi levicovými intelektuály a v té době nějaké kontakty, řekněme, na komunistickou stranu nebo komunisty nebyly brány jako aspoň jimi jako nějaký takový příliš negativní, takže byla tam i celá řada komunistů. Druhá věc je, že řada těch komunistů utekla i z Evropy, protože to byli ti první, kteří utíkali z Židé a komunisté utíkali z Německa. Takže tím nejvýznamnějším třeba tím špionem, který byl teda ruský špion, tak byl teda německý fyzik Klaus Fuchs, který emigroval do Velké Británie, pak do USA, zapojil se do toho projektu Manhattan a je tam i zobrazený teda, tady v tom. Nahradil Tellera a pod vedením BTO tak studoval nestabilitu a tlakové vlny při jaderném výbuchu. Oni tam je přímo podle něho nazvaný, já možná tam mám, možná nemám, je právě ty procesy nestabilit, jako jo, ty modely tak dělal. Takže on, řekněme, měl docela významný podíl jako na vývoji té jaderné zbraně. A on byl teda opravdu ruským špionem a dodal nejvíce a nejdůležitějších informací. Ho odhalili až poté, co teda odešel zpátky do Británie. Tam si odseděl 9 let, byl odsouzen na 14, ale pustili ho dřív. A v NDR se normálně jako věnoval fyzice a byl poměrně úspěšný i potom. A potom byl teda ten David Greenglass, což byl bratr Ethel Rosenbergové, rodina Rosenbergových, tak to víte. Ten pracoval napřed v Oak Ridge a pak teda v Los Alamos a přes Julia Rosenberga, přes toho svého švagra, tak se stal jako opravdu špionem. A to dneska se ví jako opravdu i z té ruské strany a podobně, že oni opravdu jako byli teda. Je otázka, jak to bylo s Ethel, ale ten Julius a vlastně ten David Greenglass tak opravdu byli, teda dodávali materiály jako do Sovětského svazu. A čili jak to bylo teda s tou sovětskou bombou? Tam to je tak, že Rusové zahájili práce na jaderné bombě v roce 1943 na základě informací, že na bombě pracují Němci, Britové i Američané. Problém pro ně byl získání uranu, čili oni opravdu dali obrovské úsilí pro prospekci a podařilo se jim najít dostatek nalézišť, protože Rusko je obrovské. Jo. A pak jim ještě pomohlo, že po válce těsně, že oni zabrali vlastně, když se dostali k českému uranu, takže využili ten český uran. Ta první jejich plutoniová bomba s implozivní rozjetkou, test 29 srpna 1949, pak tak šlo opravdu o kopii americké, kterou získali špiony. A tam je docela, k tomu se dostanu za chvíli, že první informaci o té explozi a o testu, že jako Rusové už mají bombu, tak podali Američané. Díky tomu, že oni měli letadla, která sledovala jako radioaktivitu v atmosféře a z toho to zjistili. Já se k tomu za chvíli dostanu, protože to je taky podstatný pro další historii a střed mezi Levišem, Straussem a Oppenheimerem. Ovšem je třeba říct, že i bez toho by z největší pravděpodobnosti Rusové jako, nebo Sovětský svaz tu bombu získal. Protože tam ta nejdůležitější informace je to, že to jde. A oni měli teda celou řadu skvělých a schopných fyziků, kteří v téhle oblasti pracovali pod vedením Igora Kurčatova a realizovali vlastní koncepce. Takže třeba naopak u té termojaderné zbraně ty informace Fuchse, který jim předal koncept, který byl špatně, jo, který potom i Američané opustili, tak vlastně oni nepoužili a použili svůj vlastní koncept, který pochází od Sacharova
A ten první test termojaderné bomby 12. srpna 1953, a ta bomba byla opravdu lepší než ta americká, a byla to opravdu bomba, která by se dala dát do toho letadla. Čili v tomhle případě spíš ten Fuchs jako jim nepomohl, spíše naopak. No a teď se dostáváme k té další části toho filmu a toho příběhu Oppenheimera, protože v roce 1946 skončila válka, tak ti vojáci se řeklo, Amerika je řízená politiky a civilisty a i ten atomový projekt, a včetně toho, že bylo taky úvahy zaměření na tu jadernou energetiku, tak by se měl předat řízení civilistům. Takže jaderný program se dal pod civilní správu a první pětice komisařů, kteří teda dohlížela, která vytvářela ten dozorový orgán, tak v ní byl jedním z těch členů byl právě ten Lewis Strauss, který je v tom filmu zobrazen jako dost negativní postava, ale to je, jak jsem říkal, to je právě ten subjektivní pohled jisté části, jo, protože politika to už nejsou přírodní zákony, to už je celá řada různých subjektivních pohledů, preferenci, o kterých nelze říci, které jsou jako správné, správnější a které jsou horší, to většině. Čili tam je třeba se tohle a je třeba říct, že ten Lewis Strauss byl zase podle jména, tak víte, koho byl syn, že jo? Jako to, že, čili byl velice bohatý, jo, byl to filantrop, jako byl to, čili takový ten pohled jako na něho není tak negativní, jak je třeba zobrazen v tom filmu a jak, jakou roli sehrál teda v tom Oppenheimerově případě. A on teda později jako předseda dal velký důraz na to utajení před Sovětským svazem a udržení náskoku. A tam, jak už jsem říkal, tam bohužel jako opravdu došlo k tomu, že celá řada těch informací, čili to nebylo jenom tak, že by ta jeho jako vozovka špionománie byla úplně neoprávněná. Další věc je, že jako ten Oppenheimer se opravdu pohyboval v tom prostředí, které bylo levicově orientované a měl celou řadu kontaktů jako s lidmi, kteří byli v komunistické straně. Druhá věc, jako která tam hrála roli, tak on dal velký důraz na vývoj termojaderných zbraní a společně s Tellerem. A já už jsem říkal, že v té době spíše právě ti vědci jako dávali takový ten pohled, že by se neměly ty další zbraně už vyvíjet. Jo, že spíš by se mělo jednat o tom, jak... A důraz na kontrolu. A třetí věc je, že důraz na kontrolu vývoje v Sovětském svazu a zjistit rychle, jestli ty jaderné testy a kdy začnou dělat. A to byl právě jako věc, ve které se střetl teda i s tím Oppenheimerem, protože on chtěl jako vybudovat speciální letadla a leteckou kontrolu. A on ji teda prosadil i proti Oppenheimerovi a Tellerovi. A jenom díky tomu jako byla změřená, že vlastně stejně jako Černobyl první ohlásil Západ, tak i první test jako sovětské jaderné zbraně ohlásil Západ a ne teda samotný Sovětský svaz. Jo? Čili, a další věc, která je třeba u něho taková pozitivní, tak je takový důraz na jadernou energetiku. Jo? On je mimochodem jako tvůrce toho výroku, který ty zelené organizace furt mlátějí po hlavě jako tu jadernou, protože on řekl, že ta jaderná energetika udělá tu elektřinu tak lacinou, že nebude třeba dávat elektroměry. Jo? Což byl, on zase jako musel by se vědět v jakém kontextu a co tím myslel, tak jo, ale prostě on byl teda autorem toho výroku. Čili ten Strauss se jako člen a předseda Komise pro atomovou energii spolupracoval s Oppenheimerem, ale později právě díky tomu střetu, že různých názorů, jo, a zase v tom byli i osobní, jako ty, tak v podstatě inicioval to, že toho Oppenheimera jako zbavili po tom speciálním slyšení bezpečnostní prověrky a úplně ho vyřadili teda z toho jaderného projektu. V tomhle tom já jsem říkal, že on se pohyboval v tom levicovém prostředí
A je třeba říct, že obě ty jeho femalé fatále, jo, ty jeho osudové ženy, jak ta Jane Tatlock, tak ta Kitty Oppenheimer, jeho manželka, jeho teda nejosudovější milenka, tak vlastně byly teda komunistky, jako byly členy komunistické strany. On měl velice komplikované a jako mladé, jako řekněme ze začátku velice problematické pestré vztahy s ženami, na něž teda kniha i film poměrně intenzivně popisuje, takže a tady, jak jsem říkal, to je to co. A i to byl ten důvod toho intenzivního vyšetřování a využití FBI, která vlastně i ho sledovala jako ty věci. Takže tohle je teda důležitý aspekt. No a to slyšení teda proběhlo v roce 1954 a bylo vyvrcholení těch sporů o směřování vývoje jaderných zbraní, čili ono to nebylo jenom jako, prostě Oppenheimer měl i s těmi celou řadu těch vědců nějaký názor a řekněme ty jiní i někteří vědci, třeba ten Teller a právě ten Strauss měli jiný názory na to, jak by se to mělo a v podstatě do jisté míry jako ten Strauss využil toho, aby odstranil teda toho Oppenheimera. Jak se říkal Edward Teller, většina svědků hovořila v jeho prospěch a právě třeba jako ten Leslie Gross, a to je v tom filmu ukázáno, tak právě on říká, že jako věří v to, že Oppenheimer jako je lojální na všechny tyhle ty věci, ale pak když se ho ptají na to, jako když by ho v té, a že proto v té době mu dal prověrku a že tohle, a oni mu říkají, no, když byste použil ty pravidla pro tu prověrku, co teď jsou, jako, tak on říká, no to bych mu jako nemohl dát. Jo? No ale když by to udělal, tak v podstatě, já nevím, ty klíčové osoby, které pro ten projekt, jako díky tomu ten projekt byl realizován tak brzo a tak rychle a podobně, tak by tam nebyly. Jo? Čili to je ten aspekt. A ono to je ale všude, to je, když se u nás podíváte, jo, že, čili jaký jsou prověrky, to se utužuje, to já vím, jak na operátory, do elektrárny, jo, jako na to, ty psychologický, to jaký psychotesty jsou teď, tak to vy před ty operátoři, kteří byli jako na těch elektrárnách předtím, tak by nikdy neudělali a nikdy by operátory nebyli, jo, jako, takže to je otázka. Taky. Čili tady je výroky dvou takových klíčových těch, že jo, Gross, když teda FBI jako říkala, že má Oppenheimera vyhodit, protože prostě má ty problematické kontakty a podobně, tak říká, že pro projekt Manhattan je absolutně nepostradatelný. Jo? No a Truman poté, co dal, ocenil Oppenheimera, dal mu odměn jako ocenění a podobně, tak tady při téhleté prověrce jako a potom tak postavte neprostupnou zeď mezi Oppenheimera a všechna státní tajemství. Jo. Takže zase tohleto. To senátní slyšení, které je tam popisováno také, tak oni to mají, že ten Levi Strauss z hlediska toho pohledu, jako řekněme z té vědec, těch strany těch vědců, co byli s Oppenheimerem, tak jako negativní nebo velice špatné jednání toho Levise Strause bylo, řekněme, byl potrestán za to, tak to potrestání se do značné míry uskutečnilo v roce 1959, kdy Eisenhower navrhl právě Levise Strause na post ministra obchodu a jeho jmenování musel schválit senát a bylo teda slyšení toho senátu, kde hlavní svědectví podal tady tenhle ten David L. Hill, což byl člověk, který pracoval jednak na tom Chicago File One, byl na té fotce, kterou jsme tam měli, a byl taky mezi signatářemi té petice, o které jsem říkal, že chtěli, aby Japonsko bylo varováno a aby teda se nepoužilo hned teda ta bomba. Takže byl, jo, on měl ten pohled jako, řekněme, k tomu, jako podobný tomu Oppenheimerově, takže on tam právě jako do značné míry jako po jeho prezentaci jako ten senát uznal, že ten Strauss se jako choval, řekněme, tak, jak by neměl a že teda není dobrým kandidátem na teda ten post toho ministra obchodu. No, takže to je, řekněme, závěr toho filmu, který tam je průběžný. Je třeba říct na závěr, že
ty jaderné zbraně jsou klíčovou věcí, která ovlivnila dějiny minulého a současného století. Čili řekněme, ta dlouhé období té studené války a toho klidu jako v Evropě do značné míry bylo dáno tou jadernou rovnováhou a řekněme, je těžko si představit, nebo jsou alternativní sci-fi nebo podobně, ale je otázkou, jak by se ten svět vyvíjel bez nich, nebo kdyby měli jenom Američané. Jo, je to všecko hodně velká otázka. Ale to, že třeba já jsem prožil život a moji rodiče zažili jako tu první válku, ale pak celou dobu, jako už byli bez války, tak do značné míry je dáno touhletou rovnováhu. Ty jaderné bomby se dělaly větší, až do, řekněme, ten největší, to byl bomba Tsar bomba, která je teda 59 megatun toho trinitrolu. A ty, pak se zjistilo, že v atmosféře se tím produkují radioaktivní prvky a začalo se teda, přišlo se k podzemním výbuchům, pak jako k těm různým smlouvám a podobně, takže dneska je situace, jakou znáte. A já se dostávám ke konci, dokonce nahrávání vydrží, takže na závěr bych trošku shrnul, co jsem se tady chtěl, jako co jsem chtěl tady ukázat. Oppenheimer je, z mého hlediska, je to extrémně dobrý film. Pozor, je to umělecký film, není to dokument, i když jako ty, řekněme, reální, technický a přírodní zákonitosti se snaží zobrazit, aby to bylo co nejblíže realitě. Zároveň i tu atmosféru, detaily, všecko se snaží co nejreálně. Ale vyjadřuje určitý subjektivní pohled na historii, na politiku, který je blízký Nolanovi. To je řekněme těm liberálním intelektům, když to takhle řeknu. Což nemusí být jedinej a ani nejlepší pohled. Jo? To řekněme tím, že já řeknu, že je to do jistý míry i můj pohled, ale zároveň, jak jsem tady říkal, jako já třeba, tak jak je tam popsán ten Lewis Strauss, tak to není příliš férové, protože on měl zase, by se dal natočit film o Lewisi Straussovi, kde teda ta část Oppenheimerovi by byla dost potlačená, on by tam byl zobrazen jako filantrop, velice jako důležitý a velice jako prospěšný politik pro Ameriku. No? Čili je to takový jako, ale to je, řekněme, ten politický pohled a podobně. Čili základy cesty k jaderným zbraním byly položeny v prvních třech desetiletích minulého století. Klíčový objev štěpení a možnosti štěpné řetězové reakce přišel na začátku druhé světové války. USA dokázali soustředit lidský, technický a ekonomický potenciál pro ten projekt tak, aby jako vedlo opravdu k té realizaci té jaderné bombě. Jak už jsem zmínil, jaderná bomba by byla i bez Oppenheimera. Jo, to ne, že by, to není postaveno na jednom člověku, ale jeho výběr byl extrémně dobrou volbou, která pravděpodobně přispěla k tomu, že to bylo tak rychle. Film samotný kladl obrovský důraz na detail a hodnověrnost reálií okolo vědeckých a technologických aspektů, to už jsem říkal. A na politické aspekty jsou možné různé subjektivní pohledy a zde si film a zákonitě zvolil jeden. Jo? A je to třeba mít na paměti. Jo? Jinak tady na závěr, jako já jsem tady zmínil tu Lili Hornigovou, nebo Lili Hornig, což byla česká stopa, ale řekněme, i v tom filmu se mihne a řekněme, stopou jako na projektu Manhattan pracoval i George Plaček, který právě v tom Chalk Riveru v Kanadě pracoval. A takovou, řekněme, takový filozof, který je spojený i s tím, řekněme, s tím poznáváním teorií vědecké práce a podobně a s pochopením třeba té kvantové fyziky, tak je Kurt Gödel, který zase je taky spojen s Českou. I když ono, všecko tohle, oni sice pocházejí jakoby z Česka, ale jako, no,
z území, ale jako jsou to spíše ti čeští Němci, nebo tak jak to říct, čili je to trošku komplikovanější. Jinak úplně na závěr, jako bych teda zmínil jako použitou a řekněme tím pádem i doporučenou literaturu, protože jak jsem se tady testoval, kdo četl tu knížku jako Oppenheimer, americký Prometheus, tak kromě mě a tady nezvedl nikdo ruku, tak doporučuji si to přečíst. Takže to je tady tahleta. To je opravdu, jak jsem řekl, to je ten, Nolan se striktně drží, nebo velice pečlivě se drží ty knížky. Má tam nějaké věci, kde si musí vybrat, že jo, to je třeba to jabko, jo, a řekněme se takový, jo, on si tam vybere takovou tu, řekněme, variantu, která, já jsem říkal, že ve skutečnosti to tak určitě nemohlo být, ale potom je ten Robert Jung, to je jak projekt Manhattan, tak řekněme, ten pohled na ty německé věci, a tam jsem říkal, že ten pohled byl spíše pravděpodobně hodně jako neúplně přesný a pravdivý. A Láďa Hnatovič, to je můj kolega, jako, který napsal teďko a vyjde to nejbližší, nebo mělo by to poměrně brzo vyjít v našem, to je to vojenské nakladatelství, že? Jak se to jmenuje tady? Naše vojsko, tak v našem vojsku vyjde tahle ta kniha a je perfektní, jako velice doporučuju. Já ji mám teda jako díky jako Láďovi, jako ji mám dřív, takže ji mám, ale je perfektní, teda doporučuju. Potom je třeba velice dobrý popis, jako který je teda vypracován tím americkým Departmentem of Energy, ten projekt a jak se dělala atomová bomba. Pak je velice pěkný článek jako o Oppenheimerovi ve vesmíru tady. A co je zajímavé, a to řekněme, tam se dají načerpat ty věci okolo toho ruského projektu a ovlivu těch špionů a co bylo, k čemu pomohli špioni a podobně, tak byla v roce 96 v Dubně konference, kde se sešli, protože v té době ještě žili někteří z těch lidí. Tak se tam sešli jako ti američtí a ruští a vzájemně jako řekli ty, a vyšlo speciální číslo Physics Today. Já právě v té době jsem to docela používal, protože jsem měl takový diskuze na internetu, jak to bylo s tím vývojem bomby a tak, a Tusku a v Americe, takže od té doby mám teda tenhle ten článek moc rád. A myslím si, že je to dobře, že no, a bohužel jako teď už by nic takového vlastně možný nebylo. Takže to je. No a pak je celá řada teda dalších zdrojů, ne na internetu, a hlavně třeba ty obrázky, které jsem tady používal, tak jsou teda jako z celé jako aforizních zdrojů. A to je právě to, co říkám, to, co závidím současným studentům, že prostě mají možnost, jako když chcou, se ke všem těm informacím dostat. Jako opravdu si prostudovat. Ty články všechny jsou teďkom zdigitalizovaný a to jako člověk si může přečíst. Jako je to fantastický, protože vidí, jak ti naši předchůdci jako opravdu to dokázali jako geniálně, jak jsou krásně napsaný. A právě třeba, když jsme mluvili o tom Běhonkovi, ten jeho článek ve vesmíru strašně doporučuju přečíst, protože to je tak krásný učebnicový článek o tom, jak vypadá jadna. A neliší se to od těch našich znalostí, tam chybí to jediný střípeček. To je to, že může, že se produkují ty neutrony a že může být ještě nějaká reakce. Ale jak je to nádherný, když si to student přečte a přijde potom na zkoušku a má takový ten základní představu, říct, tak to řekne správně. Jo. Takže to je fakt jako stojí to za to. Takže stojí to za to, já vám děkuji za pozornost. Já jsem možná sliboval, že úplně nakonec řeknu ten osud toho Franka Oppenheimera. No, Oppenheimer jako byl teda v tom roce 54 zbaven prověrky, byl odstraněn, on teda se mu podařilo nakonec zase se vrátit a působil teda v té teoretické fyzice. Mnohem hůř dopadl ten jeho bracha, který byl teda mladší, a ten tomu bylo zakázáno i učit, jo? Čili on ani na střední škole nesměl učit, byl úplně jako odstraněn. Postupně se teda dostal, pak byl teda rehabilitován, jako začal teda učit, a on se začal věnovat spíše jako takový propagaci učení
fyziky a jak ji prezentovat veřejnosti a byl, inspiroval se teda v Evropě a byl zakladatelem takových těch science muzeí a těch, řekněme, toho pohledu a využití jako těch přírodovědných, nebo přírodovědných fyzikálních, když opravdu jako na to, jak teda učit a jak jako propagovat jako fyziku a takové věci. A stal se teda v tom jako velice uznávanou osobou a jako Amerikanu hodně vděčí za tyhle ty věci. No, což já třeba jako teď taky jako za takové své nejdůležitější poslání, co ještě můžu udělat jako do té doby, co mi tam ještě bude dáno na světě, tak je jako trošku jako propagovat a popularizovat tu fyziku. To je jako, což dělám různý a přednášky jako i kosmologii a jaderné energetice a jaderné fyzice, jako píšu ty články. Takže děkuji za pozornost.